Ahoj lidi, tady je Erol a dneska jsem chtěl natočit speciální vlog, jelikož dneska je International Pipe Smoking Day, čili Mezinárodní den kuřáků dýmek. A tak jsem vyrazil do parku, že si zapálím. A zrovna když jsem přišel, tak se spustilo tady tohleto. Jo. Takže to nevím, jestli je zrovna ideální počasí na kouření dýmky. No, počasí neporučíš. No ale když už jsem v tom parku, tak jsem se rozhodl, že vás seznámím tady se ženou. To je žena Božena. Němcová. Jestli neznáte. Když se na ní podíváte, tak má velký zadek. Fakt, že jo. A já nevím, já se tady zkusím najít nějakou lavičku a připravit si to, ale to počasí teda je fakt úplně úžasný na to. Tak jsem to nakonec vyřešil jako správný bezdomovec a zapálil jsem si tady pod mostem, kde nesněží. A mám tady dýmku vyrobenou Honzou Kloučkem, kterou jsem dostal jako dárek od kolegy dýmkaře. A zapálil jsem si tady starýho Dublina. Je to latakijový tabák. Kdo neví, tak to je uzený tabák od Petersona. A já myslím, že tím jsem tak nějak posvětil ten Mezinárodní den kuřáků dýmek a můžu se v klidu volným krokem vydat domů a budu doufat, že neumrznu, protože je fakt těsná kosa, kde to ještě sněží, takže držte mi palce, ať to ve zdraví přežiju, ať se nenachladím nebo něco takového a mějte se hezky, uvidíme se příště, ahoj.